opravdu jít? Jako já si myslím, že Los Tralelelitos chce právě zbalit Las Tralelelitas, ale nechci předbíhat. Hej, bouchra, někdo přišel Lost Hotspotitos. O můj bože, to je mega dry brain rot. Podle mě Rizna Los Traleritas, protože on je za 3 biliony. On jim to chce přikazit, co to dělá. Počkat, on jim něco říká. Co tady děláte, Nule? Tady je to nějaký vyhrocený. Přenotala se jakoby miminka a je to mezi nimi nějaký vyhrocený. Já vůbec nechápu, co se tady právě děje. On napsal, nestrácejte s nima čas, holky. Jak to jako myslí? Hele holky, vyjdete s náma, ne? Oni se asi baví, jakoby ty Los Tralelelitos, s těma Los Hotspotitos, oni se jakoby mezi sebou hádají, kdo bude s těma holkama. Můj bože, tak to mě zajímá, jak tohle drama dopadne. S náma si užijete víc zábavy i bez Wi-Fi. Ha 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 ha. To je mega riz. To je mega riz, bouchy, ale já si myslím, že Los Hotspotitos je zbalí.